Vodík je budoucnost. Jděte do vodíku, baterky litiový jsou k ničemu. Takže budeme lítat na vodík. Jasně. Koukám, že lítáš, takže ideální čas na to se tě zeptat, s čím jsi přišel, s jakým dronem? Teda Tiny Go. Tam jsi takhle v kapce. Nejlepší, okay? No jasně, vždycky v kapce. Tak kámo, řekni mi, s čím jsi přišel, co tady máš pěknýho? Tak ahoj, tak já jsem přišel s Mobilou 6. Chtěl bych teda lepší, ale zatím mi stačí. A plánuješ jít do 5 palce nebo do něčeho většího? Hele, jako výbavu na to máš, koukám. No, určitě bych chtěl časem, no. Čau, co ty? Co tady máš pěknýho? Jas. Koukám, máš nějaký DJ rádio, ne? To je od toho, to je od kávovaru určitě. Ne, to je copyright. Ne. To je copyright. Takže čau, s čím jsi sem přišel? Co máš pěknýho? Myslím, že Meteor 75 ve Voxnailu. Nice, to je tvoje, jo? Ne, to mám počený. Which drone you choose for today? The 6, I think. Okay. You fly also the bigger quads? Yeah, I have 5-inch. One 5-inch with a digital system. And I actually have the glasses which have the adapter. Yeah. So I can use both glasses for... Your digital. And the other one, yeah. Okay. Foto si, čau. Koukám, že lítáš, takže ideální čas na to se tě zeptat. S čím jsi přišel, s jakým dronem? E-Shine Trashcan, akorát předělaný, má tam lepší motory a vytisklý kanopí nahoře. Calabasas, náš Viediator, co nám řekneš pěknýho, s čím jsi přišel, s jakou koptérou? Já jsem přišel s úplným trashem, se skládaným úplně ze všeho. Je to na Volksnailu, lítám s LRS, obraz pěkný, letí to nějak, dobrý. Já jsem se přišel tady právě s kamarádem. Jdeš na kukačku? Jo, já mám jenom doma boxera, lítám, mám to LRS. Jenom boxera. Jenom boxera, a lítám simulátor. Takže čau, ty jsi kdo? Čau, já jsem Dave. A s čím jsi přišel? Hele, teda Tiny Go. Tam jsi takhle v kapce, nejlepší, okay? No jasně, vždycky v kapce. Nejlepší RTF set za mě, Tiny Go. A jak jsi na tom spájením? Ale tak já naštěstí chodím na elektrotechnickou školu. Takže to máš vyřešené. Takže se uvidíme na FPV workshopu. Jo, jo. OK, tak jsme domluven. A vypadá to cool, ale máš to Melorsko, takže na dobrý cestě. Vidím nějakého Meteora, to je pročko? To je pročko, dobře. Lítáš LRSko, jo? Ne, tohle není LRSko, tohle je ještě FlySky starý, protože to má inbuilt v tom. FlySky, kámo, takže nějaký multiprotokol, jakoby, jo? No jo, je to multiprotokol, mám jenom jakoby externí modul, jakoby na ten... Hustý, odmocnina z pěti? Odmocnina z pěti, to je hodně něco takového divného. Vodík je budoucnost, jděte do vodíku, baterky litiový jsou k ničemu. Takže budeme lítat na vodík? Jasně. Nebude to smrdět? Nebude z toho týct pitná voda. Koukám, že jedeš Tiny Go Radio. Tiny Go Radio, ale forever, ještě stará verze, na tuškovky, víš jak. Luxus. A boxový brýle, forever, už asi 2 roky. Lítáš teda analog nebo digital? Analog teďka. A na všech kopterách analog? Tady třeba mám od sebe Synolog, tam mám Volksnail digital. Jo, takže větší koptér jenom má ve Volksnailu. Jo. OK, takže ty už jsi taky pěkně vybavený. A 5 palec už máš? Jo. Takže už lítáš. Takže příští UpJam a pak jdeme ven. Jo. OK, domluveno. Ale voda a koptéry, to nejde moc dohromady. No, bude. Bude to mít vejfuk, jakoby, jo? No, budeš mít normálně to, petku pod tím. Přiletíš, napiješ se, letíš dál. Skvělý, díky. Na prvním místě Tomáš! Woo! OK, takže příští UpJam v Matfizu přijdeš? Jo. Pecka a potom se uvidíme venku na lítání s velkýma kopterama. Doufám. Skvělý, měj se. Co? Ty jsi fakt dobrý.